Takže čus, já jsem Šera a dnešní díl bude další dneska je za Dortmund a dneska nás bude čekat odvěta s Bayernem a pak už nás bude čekat jenom tady ten měsíc, takže já si troufnu říct, že pokud dneska dáme nějakou hranici třeba do nějakých do 5 do večera, dáme třeba hranici 40 lajků, tak dneska vyjde ještě jedno video a v neděli bychom mohli dát už přestupy, protože to bychom stihli dodělat. Dneska to odsimulujeme, tady ten odehráme to odsimulujeme. A je to by příští video a tady bych měl hrát asi finále, pokud se to dostane samozřejmě a minule jsme vyhráli ale 2-0, takže já si na to věřím. Nahozíme tam tu nejzvenší sestavu, tu možno nejsilnější sestavu a furt nechápu, že prohráme 68, protože ale přitom jsme tak dobří. Co se tam proč nehraje Royce, protože Royce má už teď formu, že tam necháme, ale my tady jenom dosimulujeme do toho zápasu s Bayerna, jsme viděli, kdo na tom s kondicí, jak je kdo na tom s kondicí. Tak jo, tady je zápas s Bayernem, to budou 2 dny odpočinkový, třetí už se hraje, takže 2 dny odpočinkový, to by mohlo být potom 100%. Uvidíme, jo, co na tom dobře, Rashford. Dáme se Musu, Royce tam má formu, že tam necháme, jestli to psali, protože tam nedávám, takže ho tam dáme. Dal bych tam místo Redeho Getseho. Dembele. Piszczek. Sokratis. A Laporte. Malcer a tady půjde naše jednička Birky. Takže takhle se sestavou půjdeme, nabrkneme na Bayern a tak jo, takže tady se sestavou půjdeme na Bayern a ještě se tady mrknu. Mrknu se na ní samozřejmě, už si mrknu na se hrát zápas a pokusíme se zničit Mnichovské. Tak uděláme se tady ještě. Vezmeme si teďkon žlutým, dáme červený, ne, dáme jiný. Dáme teďkon bílý. A uvidíme se v zápase. Takže já vás vítám v Allianz Aréně, kde se odehraje semifinále mezi Bayernem a Dortmundem, takže krásná Allianz Arena přivítá Dortmund a tady máme Lukáše Piszczeka, který si bere kapitánskou pásku a vidíte tady průběžné statistiky, Tottenham hrál s Realem 2-2, my zatím vedeme 2-0, takže stačí. Když dáme gol, tak já věřím, že vyhrajeme a to bude náš cíl dát branku. A pokud se nedostat ta Bayern, bude muset dát dvě branky, takže pro ně je to fakt těžký úkol. Už víme, co hrají, dáme tady útočník a jdeme na ně, pokusíme se zničit Bayern. A nějakým pěkným výsledkem. Marco Reus. Jde hnedka Marco Reus. A Dybala se uvolňuje, Paulo Dybala, ale výtečný zákrok. Manuel Neuer, tak takhle za těch zůvodů jsme se tam uvolnili pěkně po léně a Dybala vyscel, vyzkoušel to. A Manuel Neuer se tady s tím pohlídal. Royce. Royce, vlastně to tam je Getse, Mario Getse, ale. Nic z toho, Marco Royce. Už to nestihne, bohužel. Bez tak máme ale out, přihrávku. Musa, a teď tady zase je Dybala. Tohle je go, Paulo Dybala ve 14. minutě. A vedeme 1-0, tak to je neuvěřitelný vstup do tohoto zápasu, Paulo Dybala opět. Ukazuje svůj dápa, tady máme fanoušky, ale teď se nám nesmírně daří. A trošku začínám přemýšlet o zvýšení úrovně, protože no napište to do komentářů, ale já bych to tady pro tu sezonu nechal, protože se nám fakt daří a nechám to tak a uvidíme ve finále, jaké to bude. Takhle zkusta pozor, Thomas Müller, tohle nevypadá dobře, výtečně Roman Birky. Zachytil Robben, teď nás tady opravdu Bayern mačka, pozor, vydal, to nepadá dobře k Xabi Alonso, ale výtečně Roman Birky ne, ale teď zase úplně Bayern, no. To byla chyba, Laporte. Je tu poločas, my vedeme 1-0, poločas, první poločas je za námi, já si myslím, že hodně pozitivně nabitý a já jsem jakoby zatím spokojený, co se týče naší hry a je to takové vyrovnané, ale prostě vedeme a jsme ale víc na bolou, jako dnesní zápas, jo, a možná bych tam poslal, neposlal, necháme to takhle a Pavlo Dybala ve 14. minutě střelil branku, ten přestup se nám opravdu hodně vyplatil, ten Aubameyang a Dybala, ta jakoby ta výměna, dá se říct, tak nám opravdu hodně prospěla a Kosta nám utíká, pozor, toho nevypadá vůbec dobře, Kostovo centr. Robben, ale výborně. Renato Sanchez vystřídal. Ale tohle udělal velkou chybu a tam běží Paulo Dybala. Paulo Dybala. Boom.
Ty krása, jsem to utáhl. Aby nás to ještě nemzel. Paulo Dybala utíkal se na brankáře, já jsem to natáhl až moc, ale točila se výtečně. No, to nebyla úplně taková rána vedle, ale tohle jsem měl proměnit asi technicky, tak to mě mrzí. Vydalovo střela. Hodně mimo letěla. Jsme tak blízko postupu teď. Pozor, a tohle nevypadá vůbec dobře, Lewandowski. Břevno nás zachránil, tak teď máme štěstí a nakonec je to gol. Arturo Vidal dává přece jenom gol. Na 1-1 a to je škoda, protože to břevno to nás zachránilo, ale Arturo Vidal přece jenom snižuje, nebo vyrovnává stav na 1-1 a... No, teď nás opravdu Bayern tlačil, to se budeme nahrávat, teď nás Bayern opravdu tlačil a umotal nás těma přihrávkama. Výborně. Julian Weigl a tady je opět Dybala, Paulo Dybala na podruhé utíká. Dybala zase ne, takže Dybala Neuer 2-0. Teda Neuer Dybala 2-0. Tak teď jsme zase měli velkou šanci, Dybala tam utíkal, teď jsem to dal fakt technicky a... Manuel Neuer chytá. Tohle balón pro Weigla. Weigl se napřáhla, tvrdá rána, ale moc. Pachtila moc vysoko a Narube vykopal branky a jsme tak blízko k postupu do finále Ligy mistrů, to je neuvěřitelné, kam se Dortmund dostal. A teď je tady Musa, Musa tohle to dává, Musa nedal. Manuel Neuer je v laufu a teď chytá famózně. Třikrát unikl Dortmund a třikrát Neuer chytil, tak to je... Já už nevím, jak jsem to měl dát, prostě jsem bležel až k němu a on to opět chytil. Dáme tady na Getzeho. Getz tady je Weigl. Zkusíme s Weiglem technicky, ale Neuer opět. Tam skočil jak draka, bere si míč do ruky, vykopává, ale to balón už je na nohách a my postupujeme do finále, tak to je neuvěřitelné. Borussia Dortmund se dostala a prošla až do finále, tady je Kankryža. A to je neuvěřitelné. Paulo Dybala. No ne, tak to je doopravdu super, že jsem se dostal až tak daleko, až do finále samotné Ligy mistrů a samozřejmě náš cíl bude teďkon vyhrát. No, tak to je fakt famózní a Bayern, teda Dortmund se samozřejmě zatleskat svému kotli. No jo, no, tak tady ještě ukážeme statistiky z tohohle zápasu, jak to vidíme, tak střely 8-7, to je vyrovnaný střel na branku, jsme měli teda lepší, Dříníče taky lepší. Obrané zákroky, to bylo fakt i ten zápas hodně vyrovnaný. Přesnou střel jsme měli o něco lepší, to byl ten důvod, že jsme asi vyhráli. A postupujeme do finále, první zápas jsme hráli 0-0, teď jsme nevyzvali na 1, takže... Super, a kdo nás bude čekat ve finále, to mě fakt zajímá, takže tady ten zápas asi ještě bude dohrát, to nemá a Real, ale podle mě to bude Real Madrid. No a jsem strašně rád, že se nám to podařilo dotáhnout Dortmund až do finále Ligy mistrů. Bohužel ligu asi už nevyhrajeme, ale to nás nějak mrzet úplně nemusí. Tady má nás čeká Augsburg, ale můžeme ještě trošku tam podpořit. A nebo vyhrát to. Dokonce to ligu teď dáme tady Schürrleho, aby si odpočinul. Tak, Bartra, Pešček. Ještě třeba Durm, ne, ta náme Paskala. Proházíme to takhle za. Dáme pryč mus téma znamená formu a takhle z toho odešleme ještě do brány. Do brány dáme do Narumu. Tak. Doufujeme, že se s Burkem neuděláme úplně si ostudu, protože tam je takový trošku horší tým. A potom si řekneme, koho bych chtěl tak nějak koupit. Asi si řekneme až příštím dílu. Ale určitě bych to chtěl zlepšit pravou zálohu, protože tam je Dembele, ale když se nám zraní, tak tam nikoho nemá. Černý se vrátí, dostávání zpátky do Ajaxu a 0-0, OK. A chtělo by to i tu pravou zálohu, takže můžete psát někoho na pravou zálohu, já si to samozřejmě všechno čtu. Asi ne, nebojte. Tady si to pročítám. Takže to mi můžete napsat pravou zálohu, koho tam. Nějakého mladého samozřejmě, no možná by to chtěl nějakého, tak okolo těch 26-27 let.
Protože mladýho máme Dembele, takže nějaký, aby to tam... Ne, a, ne, na 30 a výš určitě ne, tak okolo těch 25 až 30, takže 28, 27, takový tady ten věk, takový ten už fotbalově vyzrálej. Vy asi víte ten věk, jaký by to měl být, něco jako třeba Marco Reus, nebo takový nějaký vyzrálej věk a nějaký klidně dobrý hráč, protože potřebujeme tam mít dva hodně velké kvalitní a tady máme zrovna Zoomu a já se jenom můžu tady zadat. Napadlo mě udělat tohle z toho a zadat si tam do scoutů, hledat ty pravý záložníky. Jak jsem říkal, chtěl bych nějakého fotbalového už vyzralého na nějakého 23 letého takového mladíka. To zatím ne. Přidáme si sem ta pozice. Pravý záložník. Věk. 20, 25 až 30. Takhle a OK, to by bylo tak nějak všechno, co jsme si dnešním dílu ještě se podcivil na zápas Mönchengladbach. A z Borussii Mönchengladbach a tam dáme taky takový už trošku silnější tým, do Werderu můžeme rád slabší, takže tam můžeme klidně dát takový to naše silnější Ačko. Takže zpátky si tam půjde Donnarumma. Necháme tam dáme Dahouda zatím, Rado můžeme zatím nechat, Schürrle tam půjde Reus. A tady dáme Guerreira, už dlouho nehrál Guerreiru. Takhle Enza. Debel necháme odpočinout dneska. A OK, tak ještě uvidíme, jak to dopadne ze zápasu s Mönchengladbachem, Borussii Mönchengladbach. A vidíme. Mohli bychom ji porazit, taky menší derby, ale tak uvidíme. Jedna jedna, OK, Hazard a Musa. Takže Thorgan Hazard to byl u Werder. Teda, Mönchengladbachu. Tak ale máme 63, bo to není špatný, budeme asi druhý. Podíváme se, jak do nás ztrácí ten třetí tým je kdo. Můžeme se mrknout třetí je Wolfsburg a ztrácím na nás 3 body, takže teď by to bylo dobrý vyhrát, protože druhý místo bych si chtěl udržet, takže, ale to nebude už v dalším díle samozřejmě, ještě tady dělám stavu na... Na... Tady ještě takhle, sorry, teď jsem se chvíli nemluvil, omlouvám se. Na Werder a tady dáme Vígla. OK, tak jo, podíváme se do nás, tady tě bude čekat ve finále ligy mistrů, já sám ještě nevím a příští díl teda už bude poslední jakoby z hrací tady té sezóny nejspíš, uvidíme jak to bude vycházet. Werder, Schalke, OK a pak nás bude čekat Real Madrid, takže příští díl bude finále ligy mistrů. A já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud jo, tak zanechte like, po případě komentář a po případě odběr. Já doufám, že mi napíšete toho pravého záložníka, tak nějak okolo toho věku už fotbalu je vyspělého. A příští díl vám řeknu, koho bych chtěl fakt jako pořídit a jaký post byste měli psát. To bylo dnešního video všechno, doufám, že se vám video líbil, pokud jo, tak už to znáte, už jsem to jednou říkal. A já se vám loučím a u dalšího videa, čau!